Krásný den, já vás vítám na mé přednášce, kterou jsem nazvala Studentka, podnikatelka, žena a neb cesta k sebepoznání. Na začátek řeknu něco málo k organizaci, abyste věděli, co nás čeká a nemine. Takže na úvod se představím, potom vám sdělím, jaké jsou cíle té mé přednášky a workshopu, pobavíme se o životních rolích a na závěr si vypracujeme worklist, případně vám vysvětlím, jak si ho vyplnit a zodpovím případné dotazy. Kdo jsem? Jmenuji se Markéta Králová, jsem studentka 5. ročníku VŠE, jsem podnikatelka ve vzdělávání a žena více tváří. Mám vzdělávací centrum a organizuji kurzy cizích jazyků, doučování, předmětů od základní po vysokou školu, výuku, hry na hudební nástroje, zpěvu. Organizuji také výtvarnou výuku, případně taneční a zajišťuji podklady pro překlady, tlumočení, případně průvodcovskou činnost a také podklady pro odborné práce. Sama vedu také konzultace a dříve jsem působila jako lektorka, ale spíš teď se orientuju na lektorování seminářů. Jsem expert na organizování, miluji cestování, cizí jazyky, hudbu, zpěv, spiritualitu a mým posláním je vést lidi k přirozenému a zážitkovému učení skrze vlastní prožitky. Mojí vášní je také poznávání lidí a jejich vlastně příběhů a vím, že pro některé není vůbec lehké zvládat nároky a tempo dnešní společnosti. Takže vlastně těm lidem pomáhám v tom, aby to pro ně bylo snazší. A spojuji lektory a klienty po celém světě. A možná se budete divit, ale je mi 24 let. A i přesto, jaký je můj věk, tak bych vás velice ráda chtěla inspirovat. Myslím si, že kolikrát na tom věku nezáleží tak, jako spíš na těch zkušenostech a zážitcích, které člověk má. Takže doufám, že se mi podaří tady s vámi dneska ten čas strávit produktivně. Tím už se dostávám k cílům mé přednášky a workshopu. Takže bych zmínila v pár bodech, co je vlastně mým cílem a čeho bych velice ráda dosáhla. Mým cílem je prvotně vás inspirovat a uvědomit si, jaké máte ve svém životě role, z těch rolí, jaké plynou povinnosti a co už děláte nad jejich rámec, co je vlastně základu to, co už nemusíte dělat, ale přesto to děláte. Takže jenom takové jakoby zamyšlení se nad tím svým životem, jak ho vedete a co můžete případně eliminovat a doplnit. Tak potom vás budu ráda, když vás třeba inspiruji k tomu, abyste začali studovat. Začali studovat to, po čem toužíte, co vás baví, co vás úplně jakoby nadchne a po čem hoříte zvědavostí. Potom budu ráda, když vás třeba inspiruju k tomu, abyste začali podnikat v něčem, co vás vnitřně naplňuje, dělá šťastnými a co by vás opravdu v životě bavilo dělat. Kvůli čemu byste každé ráno vstali a řekli si, jo, prostě na to se těším. A nebo šli večer usínat s tím pocitem, že si řeknete, ten dnešní den byl vážně produktivní a stálo za toho žít. A nebo vás inspirovat k tomu, abyste v sobě opravdu objevili tu ženu, kterou jste a kterou zároveň ve svém životě chcete vidět. Takže to jsou takové 3 moje hlavní motivy. Dále bych byla ráda, kdybyste si uvědomili, kde se aktuálně ve svém životě nacházíte, nějakým způsobem ten svůj život zhodnotili a pokud vám tento stav nevyhovuje a nejste s ním úplně spokojená a smířená, tak si stanovit nějaké kroky, které povedou k tomu, abyste ten život žili jinak. Tak, jak si představujete vy. A k tomu většinou vždycky na začátku musí přijít rozhodnutí. Takže bych byla ráda, kdybyste si uvědomili tento stav. Dále
A bych vás chtěla inspirovat k tomu, abyste v životě dělali to, co vás opravdu baví a naplňuje. Protože si myslím, že to jediné, kvůli čemu tady na světě jsme. My jsme sem přišli na zemi s určitými dary. A je jenom na nás, zdali ty dary využijeme a budeme je šířit dál, anebo si je necháme jenom pro sebe a budou ležet ladem. Myslím si, že když děláme věci a aktivity s láskou a s nadšením, tak vyzařujeme určitou magnetickou energii. Takovou, která prostě vás přímo vcucne. A má to jeden vedlejší efekt, protože potom tu lásku a nadšení přitahujeme nazpět. Takže se vám může stát, že potom vám do života přichází lidé, kteří jsou úplně na podobné nebo stejné vlně jako vy a rezonujete spolu na určité úrovni. Takže k tomu bych vás taky velice ráda inspirovala, abyste šířili tu lásku a nadšení, kterou máte v sobě. Takže to jsou mé cíle. Takže přeskočíme úvod, tomu jsme se nějakým způsobem dostali a půjdeme se mrknout na ty životní role. Na začátku bych asi řekla, že pociťuju určitý nátlak ve společnosti, který je mířený na dokonalost. Ať už mluvíme tady o ženském světě nebo o mužském, je tady určitý nátlak na dokonalost. Naše společnost chce, abychom byli super matky, zvládali kariéru, zvládali domácnost, měli jak ze škatulky, k tomu zvládali děti, partnera, byli krásné, vysportované, chytré, vzdělané a inteligentní a byli, když to tak řeknu, super ženy. Jenomže si musíme uvědomit, že jsme jenom ženy a nemůžeme stihnout milion aktivit kolem. Takže se dostávám k úzkému tématu a to je, jaké role vůbec jako existují na světě. Já jsem tady na začátku zmínila studentka, podnikatelka, žena, ale těch rolí existuje mnohem více. Může to být třeba dcera, sestra, milenka, může to být babička, prababička a tak dále. Když se pohybujeme na té horizontální ženské linii. Takže těch rolí je nespočetně mnoho. A důležité je si uvědomit, že ty role můžeme vlastně střídat. Že nemusíme hrát celý den jenom matku a žít vlastně jenom tu matku, když to tak řeknu, nevím, jestli mě rozumíte. Ale že vlastně je můžete střídat. Příklad třeba v práci jsem podnikatelka. Vyloženě mám tu roli podnikatelky, takže se na mě vážou určité povinnosti a zodpovědnosti, které mám, ale když přijdu domů, tak si můžu dovolit být ženou. Nebo mám potom psa, takže mu svým způsobem substituju maminku, takže si potom můžu dovolit být matkou. Pokud jsem se svým partnerem a prožíváme spolu hezké chvíle, tak si můžu dovolit být milenkou. Jenom na mě, pro jakou roli se v aktuálním tom svém okamžiku rozhodnu. Takže si uvědomte, asi bych to shrnula tak, že vlastně v aktuální situaci si můžete uvědomit, jakou roli zastáváte a co je vlastně právě těmi vašimi povinnostmi a co dělat už nemusíte a co se k té dané roli váže. Prostě ono v momentě, kdy se pro tu roli rozhodnete, třeba si řeknete, tak teď jsem prostě v práci, tak opouštím ty povinnosti té matky,
Děti jsou prostě ve školce, opouštím povinnosti matky a jsem podnikatelkou. Přijdu z práce domů, opustím role podnikatelky a můžu být matkou nebo partnerkou. Když jdu do školy, opouštím veškeré své další role a jsem prostě studentkou. Takže ty role si můžeme střídat. Když už se bavíme o té studentce a podnikatelce, řeknu vám kousek ze svého životního příběhu. Mně se role studentky a podnikatelky vzájemně propojuje a doplňuje. Protože už od střední, když jsem se poprvé setkala s podnikáním, tak jsem ještě studovala a nějak potom i na vejšce mě to provázelo, takže jenom tak nastíním vám, jak to u mě fungovalo. Já jsem začala podnikat už na střední škole. Můj první zážitek s podnikáním byl, když jsme si ještě s mojí skupinou ze třídy založili družstvo, protože v 16 letech nemůžete mít ještě jakoby živnostenský list, takže jsme si založili družstvo a otevřeli jsme si studentskou společnost Letax, která poskytovala studentům občerstvení, distribuovali jsme psací potřeby, když tak řeknu, překupovali jsme dorty, nebo jsme pekli koláče a štrůdl a potom jsme ho vlastně dětskám prodávali ke svačině. Takže to byl začátek mého podnikání. Vlastně díky té studentské společnosti jsem se poprvé i dostala k nějakému většímu organizování. Byla jsem hlavní koordinátorka a organizátorka maturitního plesu, takže jsem měla na starosti takové ty administrativní a organizační záležitosti, takže to bylo velice poučné. Na střední škole jsem vlastně měla i možnost průvodcovat i na hradech a zámcích, dělat i delegátku, tlumočila jsem na různých zahraničních akcích, takže to bylo velice výživné. No a takže to byl moje první seznámení se s podnikáním. Samozřejmě škola byla prioritou. No a ještě na konci vlastně střední školy jsem se seznámila s multilevel marketingem. Konkrétně u 2 kosmetických firem, takže s nimi jsem nějakou dobu spolupracovala. No ale primárně jsem se věnovala samozřejmě škole, protože jsem se chtěla dostat na VŠE a tam jsem potřebovala mít znalosti. Když jsem vlastně udělala maturitu a přijímačky na vysokou školu, tak mě čekal první semestr. No a ty moje začátky na vysoké škole byly dosti těžké. Nejen díky tomu, že jsem vlastně moc neznala systém a nějak jsem se v něm adaptovala, ale také proto, že jsme měli jenom jeden pokus na zkoušku a mně se v prvním ročníku nepodařila udělat francouzština a ekonomie. A na francouzštinu jsem měla takovou profesorku, která byla velice neprofesionální, protože psychicky terorizovala studenty a nebylo to moc příjemné chodit na její hodiny, protože si nějakým způsobem na ty studenty zasedala. A i když jsem se průměrně učila 4 hodiny na každou hodinu, tak ta hodina pro mě byla absolutně neproduktivní, většinou jsem si z ní nic neodnesla a psychicky mě to frustrovalo. No, takže jsem vlastně ten zápočet z té francouzštiny neudělala a neudělala jsem v prvním ročníku ani ekonomii. A jelikož jsem studovala vlastně na bakaláři na VŠE, kde máte jenom jeden pokus na zkoušku a máte tam nějaké rezervní poukázky, které musíte v průběhu těch 3 let jakoby přetransformovat nebo přeměnit na kredity, tak já jsem si vyplýtvala vlastně hned v prvním semestru na začátku 8 a 3, takže 11 kreditů.
nebo těch kreditních poukázek. A měla jsem potom strach z toho, zda mi těch 36 kreditních poukázek, které mám jakoby nad rámec toho systému, vydrží až do konce bakaláře, když už jsem v prvním semestru prostě promrhala 11. Takže jsem měla strach. No, nicméně jsem teda potom pokračovala, další semestr to bylo v pohodě, ale měla jsem tam někde ve skrytu v sebe zakořeněný ten strach. Takže potom jsem vlastně ukončila studium. Ukončila jsem ho. Protože jsem se bála, že mi ty kredity nevyzbydou. No a to byl vlastně rok 2010-2011. Já jsem si v roce 2010, když jsme měli někdy v lednu roku 2010 jsem si udělala rekvalifikační kurz, takže jsem se stala vizážistkou a jelikož moje maminka má na Vysočině studio, kde jakoby masíruje, tak já jsem tam začala dělat vizážistku. No ale samozřejmě jsem se jakoby dál věnovala té škole. A mezi tím to bylo ještě právě předtím, než jsem jakoby ukončila to studium, abych byla jasná. Já jsem to studium ukončila po roce a půl. No a ještě v té době jsem se seznámila s multilevel marketingem právě další kosmetické firmy, která měla velice zajímavý kompenzační plán a marketing a rozhodla jsem se do něj vstoupit. A koupila jsem si franšízu. No jo, jenomže to nebylo jenom tak. Prostě multilevel marketingu musíte navolávat, sjednávat si schůzky, dělat to trošku nátlakovou a manipulační metodou a já jsem se v tom necítila dobře. Prostě mi v tom nebylo dobře, jak s těmi lidmi, tak vůbec v tom systému a zažila jsem svůj neúspěch a osobní prohru. Dokonce tam byla i dost podstatná finanční ztráta a díky tomu, že jsem do toho biznisu přivedla i svoji maminku, která se v tom taky nějak necítila a prostě nám to společně nešlo, tak jsme byli v neustálém konfliktu. A to vedlo k pocitu, že jsem k ničemu. Že jsem byla prostě k ničemu. Nebylo mi z toho vůbec dobře. Často jsme se hádali, prostě bylo to takové hodně emočně vypjaté a trvalo to asi 2 roky. Díky tomu, co jsem si vlastně prošla kvůli této zkušenosti, můžu ale říct, že jsem objevila obrovské bohatství. Dá se říct, že to největší, které jsem snad v životě střetla, a to je to, že jsem sama v sobě objevila, jakou vnitřní sílu mám. Samozřejmě mě to stálo hodně sil, psychického vypětí, slz, nervů, stresu, v konečném důsledku i velice vážné zdravotní problémy, ale řekla jsem si, že to prostě dám. Že vím, že jsem prostě silná a že to dám. A z toho plynulo rozhodnutí, že začínám od začátku. Prostě new start, new life, new world. Takže nový start. Takže jsem se rozhodla, že udělám znova přijímačky. Ono to docela podstatně na sebe navázalo. Já jsem vlastně studium ukončila a za nějakou dobu jsem hnedkont jakoby udělala znova přijímačky. Takže jsem udělala přijímačky a znova zase na tu stejnou školu, zase na VŠE, na fakultu mezinárodních ekonomických vztahů, cestovní ruch a regionální rozvoj. Přijímačky jsem dělala z matiky, francouzštiny a němčiny, které jsem měla na pokročilé úrovni. Což jsem se samozřejmě bála, že jestli ty přijímačky udělám nebo ne, ale dost podstatně jsem se na to připravovala, takže přijímačky jsem potom zvládla s velice nadprůměrným výsledkem a řekla jsem si, že to prostě dotáhnu do konce. No a pak uplynul nějaký čas, vlastně přijímačky se dělaly v červnu, že pak byly prázdniny, takže jsem to nějak neřešila. Měla jsem nějaké brigády, dělala jsem hostesku a tak. A pak vlastně začal nový semestr, září a přišel říjen 2012 a já jsem si řekla, no co budu dělat prostě, jako tak potřebuju taky mít nějakou práci nebo si něco přivydělávat a tak. A to jsem procházela právě období, nebo jsem tak měla zakořeněno
zakořeněnou tu profesorku francouzštiny, která nám prostě nadávala, když to tak řeknu v uvozovkách, že jsme stádo debilů a že na akademické půdě nemáme co dělat a prostě nás vyloženě ponižovala. A já jsem si tak jako v hlavě říkala, jestli ta francouzštinářka má pravdu, jestli jsem vážně k ničemu, anebo zhodnotím ty své dary. Přece jsem se nenarodila tady a nepřišla jsem na ten svět jenom proto, abych se tady trápila, brečela a prostě měla schýzu z toho, jak jsem neschopná. Takže jsem tak zhodnocovala, co mě vlastně jako baví, co mě naplňuje. Co mi opravdu jde, v čem jsem vlastně dobrá, čeho si na sebe vážím. A co mě tak jako bavilo od malička. A zjistila jsem, že to jsou cizí jazyky. Že jsem vždycky milovala hodiny němčiny, pak na střední francouzštiny, protože já jsem měla němčinu a automaticky jsem k tomu přidala francouzštinu. Takže já jsem i na té VŠE byla trošku jako asi 1%, 2% lidí, kteří jakoby neměli primárně angličtinu. Tu jsem si dodělávala a zároveň i dodělávám, protože si ji pořád jakoby učím. Takže se jakoby vzdělávám sama ve svém vlastním volnu. A učím se tu angličtinu a španělštinu. Ale primárně se domluvím francouzsky a německy. No a tak jsem si řekla, že ty jazyky mě prostě baví, že jsem toho spoustu nacestovala, mám za sebou prostě i průvodcování a tlumočení v cizím jazyce a lidi se mě vždycky chodili za mnou pro radu a nějakým způsobem jsem jim pomáhala vždycky s tím jazykem a měla jsem na to nějak čuch a cit. Tak jsem si řekla, že by bylo fajn, abych ten svůj dar využila a na základě toho, jakou jsem měla zkušenost s tou profesorkou, tak vlastně i zhodnotila, protože ona mi ukázala, jak se to právě nemá v tom jazyce dělat. Takováhle nátlaková metoda a prostě stres nikomu nepřispěje k tomu, aby se ten jazyk naučil. Takže já jsem se rozhodla, že začnu vyučovat francouzštinu a němčinu. Přihlásila jsem se tenkrát do nějakých databází, kde byli jakože lektoři z celé republiky a zároveň někteří zahraniční lektoři. No a začali se mi nabalovat klienti. A také velice vzpomínám na podporu ze strany svých spolubydlících, zejména Marušky a potom později Jany. Když jsem viděla, jak oni jsou schopné, tak jsem si řekla, že já to dokážu taky. Takže jsem začala doučovat a pak ze začátku jsem za klienty dojížděla a potom jsem si řekla, že to vlastně je zbytečné takhle dojíždět, protože tím strašně strávím na cestách času a ty klienti v podstatě taky. Takže jsem začala učit přes Skype, což bylo pro mě velice flexibilní, protože jsem nemusela nikam jezdit a prostě v pohodě domova jsme si každý zapli svůj počítač a už jela naše hodina. A hlavně přes ten Skype můžeme využívat různá videa, písničky, prostě hry jsme hráli, četli jsme si články, koukali jsme na pohádky, prostě psali si na chatu a to všechno v němčině a nebo ve francouzštině. Takže to tomu člověku v konečném důsledku dalo mnohem víc, než kdybychom spolu jenom prostě tupě seděli a pracovali z učebnice. No a později postupem času jsem si vlastně v hlavě ujednotila to, co by mě opravdu naplňovalo a bavilo a věděla jsem, že jediná moje cesta vpřed je, že si založím svoji vlastní firmu, která se bude věnovat vzdělávání a bude to vzdělávání předávat takovým způsobem, který bude lidi bavit a budou prostě mít chuť a motivaci do toho učení a budou mít takový úplně zápal až drive. A založila jsem vlastně vzdělávací centrum Solis Ortus s tím, že já si myslím, že to je takový proces, že prostě na začátku to taky bylo jinak, než je to dnes, ale aplikuji přirozené a zážitkové metody, prostě učíte se tak, že třeba vaříte a přitom se bavíte německy a vlastně učíte se tu němčinu, jako kdybyste byli v Německu a prostě bavili se s rodilými mluvčími. Hlavně i moji lektoři
jsou převážně buď rodilí mluvčí, anebo to jsou Češi, kteří v zahraničí žijí třeba 30-40 let, většinou starší. Takže mají ty zkušenosti a můžou ten jazyk předat a hlavně to jsou lidi, kteří jsou na podobné vlně jako já, takže prostě je nám spolu dobře. A snažíme se, aby dobře bylo i těm klientům a byli spokojení a vždycky jim to dalo něco víc než ten klasický školský systém, protože, co si budeme povídat, má rezervy. No a aktuálně teď teda tvořím, jsem v kontinuální práci a ta práce tkví hlavně v práci sama na sobě. Takže ta role té studentky a podnikatelky se u mě vzájemně propojuje a doplňuje. A jsem ráda, že to tak mám. Baví mě to. No ale samozřejmě, abych to všechno zvládala, tak potřebuji dobrý time management. A připravila jsem si pro vás tabulku. Tabulka, já ji říkám ABCD. Je to taková jakoby metoda, kdy si seřadíte důležité, naléhavé a nedůležité a nenaléhavé. A vlastně seřadíte si to podle priorit do tabulky a podle toho zjistíte, co vám prostě hoří a co potřebujete udělat teď. A to, co vlastně nespěchá a ani není tak tolik podstatný, tak prostě se dá odložit. A díky tomuto principu se mi daří zvládat vlastně obě dvě role, jak té studentky, tak podnikatelky, takže doporučuji i vám. Já vám tu tabulku potom nakreslím, anebo vám ji ještě jednou vložím do Wordlistu, abyste ji měli před sebou a mohli si ji eventuálně vyplnit. Takže dobrý time management je prostě základem. Správně si to načasovat a myslím si, že to není jenom v té roli studentky a podnikatelky, ale určitě mi dáte za pravdu vy jako ženy, které jste zároveň matky a do toho pracujete a třeba i studujete nebo máte další různé aktivity nebo třeba i víc podnikání a nebo třeba 2 práce. Samozřejmě i domácnost, co si budeme povídat, i ta domácnost prostě zabere hodně času, aby jsme tam nežili jak v chlívku. Takže je potřeba si to prostě správně rozvrhnout. A hlavně nezapomínejte, že na to nejste sami. Že za každou cenu nemusíte všechno prostě odřít sami. Že si můžete říct o tu pomoc. Takže správný time management. Tak, přecházím k tématu, který se týká ženy. Ženy jako takové a ženy vnitřní. Ono je to na dlouhé vyprávění a my už máme jenom 17 minut do konce. Takže já bych to tak nějak jako pojala, abyste mě pochopili ještě, co vám chci vlastně tou ženou říct. Díky vlastně tomu, že jsem začala chodit do té školy, kde jsem měla takové různé problémy a trvalo mi, než jsem se adaptovala na ten systém. Mimochodem, tedy jsem už v 5. ročníku VŠE a teď v červnu už bych měla finišovat, takže doufám, že všechno zdárně ukončím a bude ze mě inženýrka a potom samozřejmě dál bych chtěla pokračovat na MBA. Takže jenom to tak jako doplním, abyste věděli, co se týká té studentky, co jsem vám tam psala. Tak a k té ženě, takže díky té škole, potom podnikání, kterým si vlastně procházím a díky kterému se velice učím a hlavně těm různým životním situacím, které mě potkaly, konkrétně změna vlastně partnera, tou změnou vlastně partnera jsem si prošla loňský rok v lednu, kdy jsem se rozhodla, že se s partnerem rozejdu po 7 letech společného žití. Asi to nebudu nějak dlouhosáhle rozebírat, ale zkrátka mi nevyhovoval ten stav a zjistila jsem, že každý jsme trošku někde jinde. Hlavně ono, když člověk na sobě vnitřně pracuje a ten druhý ne a ani to nerespektuje a dělá vlastně, že si vymýšlíte, tak je těžký potom v nějakém takovém partnerském vztahu zůstávat a aby vám oběma bylo dobře a žili jste v lásce a harmonii. Takže ačkoliv mám prostě svého bývalého partnera nade vše ráda a bylo mi s ním dobře, tak jsem pochopila, že
je na čase se posunout dál. Takže díky vlastně té škole, podnikání, životním situacím a v konečném důsledku i tomu domácímu prostředí jsem začala objevovat sama sebe. No a já pocházím z Vysočiny, kde fungují takové poměry, alespoň tedy v naší rodině, kde je více primárně zastoupený mužský princip než ten ženský. Abych to tak nějak uvedla na pravou míru, abyste mě pochopili. Zkrátka, ty ženský jsou spíš víc jak chlapy a ty chlapy jsou, nechci říct někdy jako ženský, ale spíš si žijou takový život sám pro sebe. No a ty ženský k tomu životu přistupují tak, že všechno musí zvládnout, všechno musí odmakat sami a jsou vlastně na všechno sami. Takže si prostě nenechají s ničím pomoct, jsou to velice ambiciózní ženy, takže mají práci, myslím tím jako klasické zaměstnání, plus třeba ještě navíc podnikají, takže denně pracují třeba 14 hodin denně, k tomu zvládají úplně perfektně jakože domácnost a zahradu a prostě i děti, ale nemají čas sami na sebe. Prostě na sebe, když to tak řeknu, kašlou. Jo, aby si zašli, třeba moje mamka. Moje mamka má masážní salon, kde dělá i pedikúru a tak. A nějakým způsobem zkrášluje ty ženy a dodává jim sebevědomí a pomáhá jim v růstu. Nebo jakoby, já nevím, ona se s nimi baví, takže dělá spíš občas takovou jakoby psychoterapeutičku. Ale vlastně nikdy si na masáž sama nezašla. Já si pamatuju, já jsem jí koupila asi 5 voucherů na masáže a ona z toho tam byla za nějakých 6 let pouze jednou. A jakoby nevyužila to, jo, takže to už asi propadlo, ale prostě nemá nějakým způsobem zájem na to, o to se hýčkat. Jo, když už jí je opravdu jako špatně, nebo když pozoruje, že už jako něco přepískla a že už je fakt jakože vyplivnutá a jak se říká na hubu padá, tak prostě si zajde třeba na kosmetiku, nebo se sebere na nějaký nákupy, nebo si zajde, tam u nás je taková super kavárnička, takže si tam zajde na kafe a dortík, anebo jako posedit s ženskýma. Ale to je tak asi její top. No a tak já jsem v takovém domácím prostředí vyrůstala a ještě řeknu trošku něco k mému dětství. Naši, když mě mamka čekala, tak si přáli, abych byla kluk. Oni nevěděli, že čekají holku, ale přáli si kluka. A když se potom narodila holka, takhle to řeknu, taťka si přál kluka, mamka řekla, že jí to jedno. Takže ve mně je primárně zastoupený archetyp muže. Jo, protože tak to prostě funguje. Takže jsem se narodila, sice v ženském těle, ale mám více vyvinutou mužskou stránku. No a vzhledem k tomu, v jakém domácím prostředí jsem potom fungovala, což jsem vám teď popsala, tak ve mně byl ten mužský princip ještě víc jakoby zesilněn, když to tak povím. A já už jsem si jako děcko prostě přála pod stromeček autíčka a traktory a nějaký panenky a šatičky a takový nádobíčko, to mi bylo absolutně jako fuk. Takže jsem žila vlastně v domění, že jsem kluk a tak jsem si tak hrála i jako jsem měla víc radši kluky, až potom postupem času, když mi bylo asi 10, tak jsem jezdila za svojí tetou, která měla boty na podpatku. Prostě ona milovala boty na podpatku a i kabelky a prostě šminky a takový hezký jako oblečení. A já když jsem viděla ty boty na podpatku, tak to byla prostě jako srdeční záležitost a láska na první pohled. Takže já jsem k ní jezdila potom velice ráda a vždycky, když jsem u ní byla, tak jsem si ty boty zkoušela a říkala jsem jim klapačky a prostě jsem se v tom promenádovala a chodila a pak jsem si hrála na zakletou princeznu a můj bratránek byl jakoby zlý černokněžník, který mě jakoby zaklel. Akorát nevím nikdy, jak to dopadlo, kdo mě vlastně vysvobodil. Takže my jsme se jako hráli, já jsem se promenádovala v těch botech a on po mně házel lístky jako růží a jakože měl skleněnou kouli a tak jsme si prostě jako hráli. A tam jsem
poprvé asi tak jako cítila takový ten kontakt s tím svým ženstvím. Nicméně potom samozřejmě roky plynuly, já jsem se dostala na střední, že než jsem si prošla tu základku, pak jsem se došla na střední a prostě nebyl čas na to řešit takovýhle věci, nějak se prostě sebe pozorovat a vnímat, co cítím a tak, protože emoce byly absolutně prostě zaseknutý. Takže jsem to nechala plynout, pak přišla ta vejška s tím ty všechny starosti, které jsem vám tak ve zkratce jakoby popsala a až vlastně potom, co jsem se rozešla s tím svým partnerem, my jsme se rozcházeli na víckrát, takže to bylo takový komplikovaný, takže až vlastně po takovémhle silném zážitku jsem začala zkoumat, že mám vůbec nějaké emoce a co to ve mně vyvolává a pochopila jsem, že jsem žena. Že prostě nejsem chlap a že nemusím úplně všechno na světě za Boha zvládnout a být na to jenom sama. Však tady nejsem sama, kdykoliv si můžu prostě říct o tu pomoc. Je to jenom na mě, jestli si o ní řeknu. Však mám úžasný přátel, lidi, i tu rodinu a teď teda úžasného partnera a kdykoliv se na něj prostě můžu jakoby obrátit a říct si o tu pomoc. Takže tím vám chci říct, že pochopte, že jste jenom žena. A žena je prostě pasivní. Muž je ten aktivní. Jo, tak to prostě v těch archetypech funguje, že ta žena je pasivní, přijímá. A ten muž je ten aktivní, ten, co dává. Tím nechci říct, že žena jakoby nic nedává, že jenom přijímá, ale když to vezmu to z takového toho biologického hlediska. Jo? A důležité je si uvědomit, ještě vám to nějak jako předám, já se snažím vám to říkat nějak srozumitelně, abyste si nemysleli, že jsem jakože blázen, ale říkat to nějak srozumitelně, abyste mě pochopili. Kdyby se mě náhodou nechápali, tak jako křičte, já to tak vysvětlím. Důležité je, abyste jakoby pochopili, že v sobě máte oba dva archetypy, jak ten ženský, tak i ten mužský princip. V astrologii se to nazývá luna a slunce. Můžete si tam dát třeba i ten archetyp krále a královny, což mi jako velice pomáhá. Hlavně se jmenuju králová, takže to je takový jakože pro mě velice blízký. Dám si tam archetyp královny, že jsem prostě královna, ale mám v sobě jak toho krále, tak i tu královnu. A střídám si je podle toho, co potřebuju. Když jsem třeba v podnikání a řeším nějakou velice důležitou situaci, která si prostě vyžaduje takovou tu marsovskou akčnost a prostě jako zápřah a konání, tak vytáhnu toho svýho muže a prostě muž jde do boje. A když prostě potřebuju jen tak plynout a být jako na vlně a užívat si to a hýčkat se, tak prostě jsem se svojí ženou. Takže doufám, že jste mi pochopili. Jenom jsem chtěla říct, že teda v sobě máme zastoupeny oba dva principy, někdo tomu říká yin a yang, ženský a mužský, slunce a luna, nebo král a královna. Můžete si proto vymyslet i nějaký svůj vlastní jakoby název, takže je můžete vlastně střídat a hrát si s nima. Jo, třeba když sportujete, tak zapojíte svýho muže. My vždycky spolu chodíme běhat, je to fakt super. A když jsem se ženou, tak třeba si pouštím nějakou jako romantickou hudbu a zapálím si svíčky a dám si něco dobrýho k pití a naložím se do vany, nakládala jsem se do vany, teď jsme se přestěhovali, takže mám sprcháč, takže mám smůlu, ale prostě můžete si to udělat hezky. No a další věc, kterou jsem u sebe začala pozorovat, když jsem tak nějak začínala vnímat tu ženu v sobě, to, jaké mám pocity, jaké barvy se mnou rezonují, jakou mám ráda hudbu, co mi prostě voní, co se týče pohybu, jak mi prostě to jak vyhovuje, tanec a tak. Zjišťuju vlastně, co je mi příjemný a v čem se cítím dobře. Nebo poznávám svůj systém, jaký situace ve mně vyvolávají určité pocity a když se mi to prostě nelíbí a není to v souladu s mým jakoby vnitrem, tak to nerespektuji a prostě dám ty jasné hranice a řeknu, že se mi to prostě nelíbí, že se v tom necítím dobře. Prostě poznávejte ten svůj systém a nějakým způsobem ho respektujte a akceptujte, prostě ho přijměte do toho svého života. Prostě si dovolte žít tak, jak je vám příjemně. No a ještě k tomu
povím, že jsem vlastně zjistila, že fungují cyklicky. Tady v České republice se tomu věnuje Dana Sofie Šlancarová, přeložila vlastně knihu Mirandy Gray, Cyklická žena, Cyclic Woman, a vlastně my jako ženy máme menstruaci. Tím se zásadně lišíme od mužů. A ta menstruace je určitý cyklus. A ten cyklus se skládá z dalších jakoby cyklů. Jsou to celkem 4 cykly. A vy můžete být vlastně na vlně sama se sebou, pozorovat, co v každém tom svém cyklu ve vás probíhá a na základě toho si můžete naplánovat ty svoje aktivity. Já si tak třeba plánuju práci, protože vím, že v té dynamické fázi, která je přímo po menstruaci, jsem prostě taková akční a dynamická, takže prostě si naplánuju nějaké takové věci, které potřebuju udělat a vím, že v jiné fázi se k ním nedostanu. A nebo třeba co se týče jakoby sportovních aktivit a tak, takže si to můžete rozplánovat. No a v těch ostatních fázích, které jsou taky jakože víc utlumenější, tak můžete dělat třeba jiné aktivity, které jsou takové jakoby pohodové a nevyžadují takový velký výkon. Jo, protože já když mám třeba tu dynamickou fázi, tak můžu pracovat i 14 hodin denně a vůbec nic mi to nedělá, ještě nejsem ani vůbec unavená. A nebo můžu běhat i 10-12 kilometrů a prostě jsem ready. Takže jenom řeknu, vnímejte se, poznávejte se, rozeznejte ten svůj systém, jaký máte a rozlište svoje cykly. A ještě řeknu, když vlastně zjistíte, co je vám příjemný a co ne a na jaký situace, jak reagujete na určité situace a které vám nejsou jakoby příjemné, tak prostě nastavujte ty hranice. Představte si, že ten váš vnitřní svět jako vnitřní krajina. Představte si prostě stát, ve kterém žijou lidi, mají své domečky, zahrádky, mají děti, rodinu, práci, jim prostě dobře. Představte si to jako klasický stát. A teď někdo jim omezí hranice zvenčí. Prostě přijde a třeba jim zničí plot, nebo jim vysklí okno, nebo prostě na ně nadává a tak. A zasahuje jim do té jejich harmonie. No co s takovým člověkem uděláte? Prostě vyvedete ho za hranice. Nastavíte jasný hranice. Prostě tady odsud sem nemáš přístup. Tím nechci nějak jako upozorňovat na situaci, která aktuálně v Evropě vznikla, ale jenom vám to chci přiblížit, jak si to vlastně můžete představit v tom svém vnitřním světě. A prostě nastavujte ty hranice, protože jsem pochopila, že dokud ty hranice nenastavíte, tak ty lidi toho budou zneužívat a budou se s vámi snažit za každou cenu jako vymíst. Takže je to potom určitě dobrý pro vás, protože si potom k vám nikdo nic nedovolí a budete respektovat sama sebe a zároveň vás budou respektovat i ty lidi. A je to vlastně dobré na všechny strany. Takže to je jenom takhle v ženství. Ještě řeknu k tomu systému. Já to nechci dlouho zdržovat, protože máme už teda 2 minuty, ale doufám, že to všechno stihneme. Ještě chci říct k tomu svému systému, když poznáte ten svůj systém. Já jsem měla vždycky konflikt s mojí mamkou, když jsem k ní přijela domů. Oni žijí na Vysočině. U Ždírce nad Doubravou. V Benátkách, což je krásná vesnička. Taková jako malinká, u lesa, pěkná, na kopci. Když jsem tam vždycky přijela, tak moje mamka má takový systém, spíš takový nesystém, že prostě klasicky umýváte nádobí a utíráte ho. Moje mamka měla vždycky permanentně jako mít mokrý utěrky a nevadilo jí s těma mokrýma utěrkama ještě to nádobí utírat. Nebo si schválně nedala odkapávač, protože si myslí, že to je jako zbytečnost. A nebo nevysýpala sítko v dřezu. A mě to vždycky jako rozčilovalo, po celý léta jsem to dělala a vždycky jsem se jí snažila za každou cenu vysvětlit, že takhle, jak to dělá, je to teda blbě, že by jako měla si vždycky vzít tu suchou utěrku a vyklepat to sítko a prostě vzít si ten odkapávač, protože je to prostě nechutný, když ta utěrka je mokrá. No a postupem času jsem vlastně pochopila, že je to její systém, ona je v něm spokojená a já, když jsem si založila svoji vlastní domácnost a tak nějak jsem se adaptovala v tom svém vlastním systému, tak jsem pochopila, že není třeba jí
doslova vnucovat, až manipulovat jí se svým vlastním systémem. Takže to řeším tak, že když tam prostě přijedu a nastane ta situace, kdy já jdu utírat nádobí a ta utěrka je mokrá, sítko nevysýpaný a prostě tam není odkapávač, tak prostě nic neříkám. Já sama si vezmu tu suchou utěrku, vysypu to sítko a případně si vezmu odkapávač nebo to nádobí hned utřu. Ale nedělám to kvůli ní, ale dělám to kvůli sobě, protože vím, že to je můj systém, mě to tak vyhovuje a jsem s ním prostě jako spokojená. A když odjedu, tak ona si to dělá prostě po svém. A je to její věc, takže respektuju to, že to tak má. No, blížíme se pomaličku k závěru. Já bych jenom tak jakoby shrnula, aby jste si jako uvědomili, co a jak. Jaké vlastně povinnosti má ta studentka, podnikatelka a žena. Bavili jsme se primárně tady o těchto životních rolích, ale říkám, můžete si tam dosadit partnerku, milenku, matku, sestru, dceru, babičku, sestřenici, je jich opravdu hodně, takže si tam můžete vlastně dosadit tu svoji. Tak jenom zmíním, co je vlastně jakoby těmi povinnostmi. Vlastně studentka, co musí studentka? Chodit do školy, připravovat se do školy, připravovat se na zkoušky, mít dobrý prospěch, chovat se v rámci norem, pak zvládnout obhajobu, státnice, absolutorium a má vlastně zodpovědnost za své studium. Podnikatelka má zodpovědnost za chod, já jako podnikatelka mám zodpovědnost za chod centra a kurzů, samozřejmě i lektory, personalistiku, marketing, komunikaci, management, inovaci, finance a blablabla, zkrátka za celou firmu a jasně, že jsou tam prostě lidi, kteří taky nesou zodpovědnost, ale já podle zákona jsem vázaná tím, že ta firma je psaná na mě, takže já za to nesu zodpovědnost, takže je to moje povinnost. A jako žena mám odpovědnost za svůj život a sebe, vnímání sebe samé, měla bych si sebe vážit, mít se ráda takovou, jaká jsem, žít v tom, co je mi příjemné, dovolovat si cítit, prožívat a mít emoce a nestydit se je projevit, uvědomovat si svoji cykličnost, respektovat sebe a druhé a nastavovat jasné hranice. To jsem jen tak zhrnula, co jsou jakoby ty povinnosti a pokud děláte už něco nad. Já třeba jenom tak fakt krátce nakousnu, abych to nezdržovala. Mojí další životní rolí je třeba být sestrou. Mám bratra, který je o 7 let mladší. Jenomže mám pocit, že jsem mu od jeho narození spíše suplovala maminku. Jo, samozřejmě maminka moje se starala, prostě všechno bylo v pořádku, nikdy jsme ničím netrpěli, měla nás ráda, prostě jako všechno v pohodě. Akorát, že tam trošku chyběla taková ta úplně jakoby citová výživa, jo? Že jsem někdy z toho svého bratra měla pocit, že potřebuje prostě poňuhňat takový to a prostě pobavit se i na takový ty jako klučičí témata, vyslechnout ho, prostě jenom třeba sedět a naslouchat mu. Že měla jsem ho fakt od malička jako miminko na starosti, takže jsem prostě přebalovala, krmila, jezdila s ním na procházky, pak když vyrost, tak jsem ho vodila do školky, o prázdninách ho hlídala, vařila mu, starala se o něj, potom postupem času jsem s ním i psala jakoby úkoly, nějakým způsobem ho směřovala, vychovávala, takže jsem mu suplovala matku. No a mám ho fakt ráda, můj bráška je úplně jako úžasný mladý muž a velice talentovaný, takže jako je mi s ním dobře. A vždycky, když jakoby přijedu na tu Vysočinu, tak je nám prostě spolu hezky. A já jsem si vlastně loňský rok uvědomila, že mu tu matku vlastně jakoby nahrazuju a že to není moje povinnost, že to dělám už nad rámec svých povinností, protože jsem jenom sestra. Takže bych měla být na stejné horizontální úrovni, jako je prostě on. A uvědomila jsem si, že mi to bere hodně jakoby energie a že tu energii směřuju někam, co vlastně není mojí povinností, kde já vlastně zastávám úlohu někoho jiného, kdo to má potom jakoby v pohodě, protože se o to nemusí starat, protože já to udělám. Takže jsem si řekla, že dost
A samozřejmě je to pro mě někdy těžké, protože jsem na tu roli byla jako zvyklá, že ji dělám, i když jako primárně nebyla moje, ale učím se s tím pracovat a hlavně si to uvědomovat. To si myslím, že je základ všeho, že si uvědomit, že tohle to prostě dělat nemusím. To není mojí kompetenci, to není moje povinnost. Takže ji prostě delegovat tomu, čí ta povinnost je. Takže jenom tak bych jako vám dala náhled na ty povinnosti a tak. A blížíme se k závěru. Jsme to tady nějak překliklo. Blížíme se k závěru a já asi nebudu přesně říkat všechno, co je v tom worklistu. Máte tam prostě jakoby otázky, na které si odpovězte, protože já jsem se v určitém stádiu svého života jakoby těmato otázkama velice jakoby zaobírala. Oni nejsou úplně jednoduchý, jako člověk si na ně fakt musí sednout, být v klidu, takže prostě až přijdete domů, tak si udělejte čaj, nebo si dejte víno, dejte si něco dobrýho, pusťte si hezkou hudbu a nezapínejte televizi. A prostě si vemte třeba i pastelky a sedněte si k tomu papíru a zamyslete se nad těmi otázkami, protože oni vám dají takový jakoby hled na to, jaká doopravdy jste a může vám to hodně v životě pomoct. Konkrétně jsem tam zařadila i jeden úkol, máte ho pod číslem 16, je až úplně na konci a harmonizuje s úkolem číslo 11 a je to kruh života. Já jsem vám to tam předpřipravila, je to vlastně kruh, který má určité výseče. Vy si ty výseče můžete pojmenovat, třeba do jedné výseče si dáte vztahy, do druhé finance, do třetí partnerský život, do čtvrté třeba koníčky, do páté kariéra, do šesté co já vím, třeba volný čas, do sedmé nebo do osmé třeba domácnost, jo? Je to jenom na vás, nebo si to můžete zaměřit třeba tematicky. I teď jsme se bavili o životních rolích, takže si tam můžete dát podnikatelka, studentka, matka, partnerka, sestra, dcera, sestřenice, babička a tak. Samozřejmě to může platit i pro muže, ale tenhle workshop je primárně jakoby zaměřený pro ženy, každopádně i muži si to můžou vyplnit, samozřejmě každému to pomůže. Takže si do té výseče zaplníte nebo napíšete určitou tu oblast života, kterou prožíváte a vezmete si škálu od 1 do 10. Prostě si vezmete jakoby body. Máte ji od 1 až 10. A očíslujete si vlastně v tom kruhu ty výseče, nakolik se aktuálně ve svém životě cítíte. Takže příklad, když budu mít výseč nazvanou práce nebo třeba podnikání a aktuálně se ve svém životě cítím na 6 nebo na 7, tak si ji tam napíšu. Pak mám třeba rodinu a třeba mi něco v té rodině chybí, nebo prostě to úplně necítím dobře, představoval bych si to jako i líp, tak si to dám třeba na 4 nebo na 5. Pak můžete mít partnerský život, pokud vám nevyhovuje prostě žít s tím partnerem a nějak si neladíte a už to není to, co to bývalo, tak to dáte třeba na 3. A nebo klidně na 9. To už záleží na vás, jak se prostě jakoby v té dané oblasti cítíte. A vlastně si to takhle oznámkujete, když to řeknu. No a potom, když už to budete mít, jo, ještě se prosím nad tím opravdu jako důkladně zamyslete, protože si myslím, že vám to může dát jakoby hodně odpovědí. No a potom, když už to budete mít očíslované, tak se na to podíváte tak jakože z nadhledu a jenom to prostě si jdete očima a řeknete si, aha, tak já mám fakt jako finance třeba na 3, jo, tak aha, no tak teď jsem v této situaci, prostě řeším to, že dělám třeba, příklad, jo, plácnu, dělám třeba jenom na zkrácený jakoby úvazek, na part-time a potřebuju se starat o rodinu a tak, ale potřebuju taky víc financí, protože chceme jet třeba na dovolenou, nebo prostě chci si víc dopřát, chci dětem dopřát víc koníčku a tak, takže to chci zvýšit. No a teď si představte, že máte kouzelných 5 bodů.
kouzelných 5 bodů, které můžete strčit do jakékoliv oblasti. Do jakékoliv oblasti. Takže si vyberte tu jednu výseč, do které to strčíte, která je teď aktuálně pro vás v dané situaci nejdůležitější. A prostě ji přičarujte 5 bodů. No a vemte si, že takhle to jde i s reálným životem. Prostě jde to. Vy víte, že jste v nějaký aktuální situaci a představte si zároveň, jak by ta situace měla být ideální. Jak by to mělo vypadat, abyste opravdu měli peníze, po kterých jakoby toužíte a žili v hojnosti. A nebo prostě prožívali úžasný, harmonický a nádherný vztahy. Zamyslete se nad tím a pak si vypište 3 kroky, které vás povedou k tomu, že začnete žít ten život tak, jak si představujete. Máte to tam určitě vypsané i v nějakém úkolu, kde máte v jednom úkolu máte popsat aktuální situaci a v tom dalším úkolu máte popsat tu ideální situaci a ještě v dalším úkolu máte vlastně popsat ty 3 kroky, které vás vedou k tomu, abyste to změnili. Takže zkuste to prostě probrat sami se sebou a uvidíte. Jo? Stanovte si fakt ty první 3 kroky, je to vždycky základ. Když byste si s tím náhodou nevěděli rady, tak mi kdykoliv můžete prostě napsat na e-mail info@solisortus.cz. Určitě vám odepíšu a můžeme se o tom spolu pobavit. Také vedu individuální konzultace, takže klidně se můžeme sejít. A dneska právě tady mám také individuální konzultace, takže kdykoliv za mnou můžete přijít do stánku a můžeme se o tom pobavit, co já konkrétně pro vás můžu udělat a nějak se spolu na to podíváme, jaké tam jsou možnosti. Takže to je asi ode mě všechno. Prostě udělejte si kruh života, zjistěte, na jaké jste aktuální úrovni, což je nejdůležitější, pak se rozhodněte, to je ještě důležitější, pak se rozhodněte o tom, zdali to chcete změnit, no a potom už ty kroky vedou sami, protože vám k tomu automaticky vyplyne to, co musíte udělat, nebo můžete udělat, abyste se posunuli dál. Takže já vám velice děkuji za dnešní přednášku. Budu se těšit, když mi potom i napíšete na e-mail info@solisortus.cz, jak jste si vlastně vytvořili ten svůj worklist a budu se těšit někdy příště. Děkuju moc a mějte se hezky.